Tak, welcome to new video. Dneska začíná takové video, které jste v životě neviděli a jen pochopíte. Naštěstí na sobě nemám mimo kšotovky, což nikdo asi nepozná, předpokládám, pačítám takhle. Jo, samozřejmě jsem hlavej, protože by mě volil. A my jdeme totiž na somring. Pojdem, ty vole, jdem somrat. Pojď, můj prděl. Pojdem. Tak. Takže somring a sledujte, kolik nám lidí dá, jo, sleduj. Cože? Já mu dám, bys tak. Tak pojď ty, pojď, pojdem somrovat. Jdeme, tak s Tomášem, který bude mít YouTube. Jdem se zeptáme paní, no paní ne, paní nás zná tam. Musíme jít dál. Tak pojď, jdeme. Dělej, pojď, jdeme somrovat. Jsem zvědavej, a počkej, to pivo sebou mít nemůžu. To musím rychle dopít. Nazdar, Kozel. Kozel, zdraví. Zdraví vás, Zoli. A teď jsem ta zvědavý, co ty lidi budou říkat, jako jo. Myslíš, že nám někdo něco dá? Já nevím. Počkej. Byli v Praze, tak si máme hned. Počkej, tam se zeptáme. Tam, počkej. Já to pivo tady, počkej. Já to nechám tady položený takhle chvilku. Pojď se tady paní zeptat v obchodě, jestli by nám třeba nedal. Pojď se zeptat, neboj. Ty jsi postranej, ty. Dobrý den. Když si zítra tady koupím kafe, mohla byste nám půjčit na to, na autobus? Ne. Ne, nepůjčíte. Já dělám takový průzkum Českou republikou. Ne, dobrý. Jo, tak my zkusíme jako jiného. Dobrý, pohodě, tak si pohodě zamětejte. Tak, jdeme dál, pohoď. Normálně prdele, to jako, když nám nic nedají, vole, my to myslím prdele. Tak, a tady. Tak tady toho budeme muset dostanovat. Nás jen dělat. Slyšíš nás? Aha, neslyší. Tak počkej, musím na někoho venku. A můžeme musím rovat tak, jestli všechny možný. Kdo to je? Jo. Čau. Já to mám na sebe. Začal průser, ty vole. Nemáme, vole, na autobus. Nemáme. Máš nějaký peníze, ty vole. Fakt, a počkej, nebuď na tom. Tak tam nechoď. Ale chceš tam jít, tak počkej. No teď ne, já to mám na sebe, proto. Já to mám na sebe. Jdem do Clash of Stars. Jo. Máš nějaký prachy u sebe? Dám ti, půjčím ti litr, chceš? Jo, tak jo, dobrý. Litr, jo. Vojku. A jen dlužíš litr, vole? Ne, to dlužíš ty mě. Ty mě dlužíš litr, vole. Ty mě dlužíš litr. Ty mě dlužíš. Co? Půl roku. Ty mě od Vánoc dlužíš litr, co kecáš? Ne, já tě natočím, jestli kecáš. Ty od tak počkej. Vánoc je dlužíš Tome, pojď sem, pojď sem. Já tě pítel, čau, ale deserte mě, vole. Kdo komu tady dluží? Tome, řekni pravdu, kdo komu dluží. Ale no. Dluží mě. Zbyt si chodíš na videa, teďka. Já ne. Kdo komu dluží? Ty dlužíš mě. Jo, a proč jsem tě půjčoval, teda, proč jsem mě půjčoval, teda? Jo, počkej to. Tak chvilku, dáme chvilku pauzu. Nic, teda pokračujeme dál, prostě musíme somrovat. Pojdem, a tady pivo nechám. Pojď somrovat, pojď. Pojď. Bohužel, nás nic dělat. A koho tady, no to bude video, no. To bude video, který nikdo neviděl, vše, ale. Já nevím, koho, no, tam. Ja, počkej, a tam je ten týpek, který tam sedí? Chtěl jsem tam si třeba na 20, ne? Aspoň, ty vole. Jenom počí, ty vole. No, jak domů, vole. Tak jen, fakt. Jako, ale nestuče, pojď. Se zeptáme, ne? Ahoj. No, on má sluchátka, tak musím opatrně. Čau. Natáčím sebe, jo? Cože? Že natáčím sebe. Prosím tě. Jsem tam jenom já, no. Mám takový problém. Potřebovali jsme nějaký dřív, protože jsme se dostali domů. Já mám jenom kartu, takže... Ty máš jenom kartu, ty vole. Máš teda 20 nebo něco, ne? Tak, tak ti tady nepadlo, děkujeme moc. Tady, papák má jenom kartu. Tak vole, tak jdeme somrovat. Vole, jo, somrovat se s tou, vole. Neříkej, tady dostaneme, vole, prachy. Niko. Není možný. Počkej, já tak to zahodím. Půjdu bez piva, jdeme jako pot. A ty se stydíš somrovat, nebo co? A pojď, bez lidi. Je, což na tady běží, tak to asi, ta nám asi nepomůže.
Zkusíme prostě někoho osomrovat, no. Počkej, tady někoho osomrujem, tak se jako, mi neříkej, že nám tady někdo nedává 20 korun. Hej, nebo odemkneme záchody. Jo, tak... budeme prodávat. A budeme prodávat. Dobrý den, prosím vás, nemáte nějaký drobný? O, tady opravdu se jako, jako neosomruješ, ty. To se nevím, že nemá nic. To tak já nevím. Bože, tak jak? Tak co teda? To nevím. Tady jdeme somrvat tam, vole, furt dál. Budeme tady somrvat každýho. Schválně si někdo něco dál. Co, někoho vidíš? Koukám. Komu jdeme osomrvat? To je hrdelý. Komu jdeme osomrvat? Tak co, buď teďka jdou autobusem domů, anebo jdeme somrvat. Ten tě nestaví v Mikulovici. Jo, tak pojď tak, jdeme somrvat. Pojď. Musíme prostě někoho prostě osmrovat, co nám dělat. Tamhle, tady, kluka, tady. Čau, hele, držím to na sebe. Umíš česky? Držím to na sebe, kameru. Hele, prosím tě, nemáš nějaký drobný? No. Fakt nikoho neosmrujem do dneska. Pojdem, jdeme dál. Ne, pojdem osmrovat. Co je, vole, co se bojíš, furt? To je ostuda, viď? Slečně, nemáte nějaký drobný na půjčení? Teda už nenavrácení. Asi nic, dobrý, děkujeme. Tady pána veme. No, všichni, ale totálně. Dobrý den, prosím vás. Kámoš tady a já nemáme na autobus. Beru kameru na sebe. Nemá, nebo chcete být na kameře? Ne? Tady. A, teď mě slyšíte. My bychom potřebovali nějaký drobný, jestli nám dáte. Korunu, dvě, dvacku. 10 korun, 5 korun, je to jedno. Ale já jsem těch nemůžu málo. To jsme ty opravdu tu. Vy česky ne. Money. Je to money? Money. 1 korun, 2, 3, 2, 3, 5, no, 10, 11. Kolik potřebujeme? 20. 20 korun. 10, 5. Tak, si máte. Ty, a vidíš, jak to jde? Ty jo. Ha. Jo, ty jo. Tak to pane, hele, a je to tady, děkujeme moc, zdravím vás, na, vem si to, čau, thank you very much, nejdač, čau, jo, a je to, nemluví tak z prostého videí, pardon, dobrý den, vy nic mít nebudete, to už vidím, tak vidíš to, jak to dlouho trvalo, počkej, nevím, kolik to trvalo to předtím to video. No to je jedno, jdeme dál. Ale teď už nebudem hát, protože ty už ten autobus máš. Dobrý den. Já natáčím sám na sebe, já jsem si zeptá. Jo, dobrý. Jo? No, říkám dobrý, můžete jít? Jo, to už takhle rovně vyhazujete. Já jsem si zeptat kvůli drobným, jestli nemáte nějaký drobný. Já jsem ráda, že to jsem utratila 1000 korun a nevím za co. A jo, jo, to jste koupila? Já to jenom takhle vemu, jenom rychle. 1000 korun, jo. Teď mám ještě tady věci. Jo, tak má, tak to je dobrý. Já jsem byla v Pardubicích taky. Jo, vidíte, já jsem taky z Pardubic. A nemáte třeba 10 korun? Nezlobte se, nedávám, kde musím platit do Seče. A ze Seče musím... Vyjete do Seče? No. Tak tu se sejdem v sobotu v Seči. Tam budu taky. Jo. To budete koukat. Jo. Jste v životě neviděla. Tak se mějte, děkuju moc. To je hustý, ne? Prděli, tak mám nic? 15-korunový budget. No jo, tak mám 15 korun navíc. Pak mi koupíš pivo. No. Počkej, to ještě musíme toho, to ještě nikdo ne. Kolik mi somrujem takhle za takovou dobu? Počkej, tam nevidím, musíme tady někoho takového jako, který jakoby... Já, tady ty, to nemáte, ne? To mi je jasný. Ty jenom nejdi, počkej, tam je tu slečnu. Já bych se šel někam. Víš? A nebudem taky chodit tak kurdivě a somrovat, jo. Počkej, já se dáme tam. Prej, ne? A máš na autobus, ne? Počkej, pojď tady, pojď. Tady pojďem dál. Pojďem dál. Jeden balvin. Pojď. Tam řeš, že ne. To je hotovo. Tam je teda nic nedají, to už vidím. Dobrý den. Můžu se zeptat, prosím vás, tady kámoš. Nemáme na autobus, mohla byste nám... Kamera je na mě. Mohla byste nám půjčit třeba korunu, dvě koruny. Nebo 10 korun. Co budete mít, co budete chtít.
Samozřejmě, že moc děkujeme a až vás potkám příště, tak samozřejmě vám to vrátíme. Chcete být ve videích? Ne. Tak, dobrý. Tyjo, děkujeme moc. Tyjo, 15 korun. 15 korun tady slečna. Můžu říct jméno aspoň? Jenom jméno. A máte nějaký TikTok? Ne, ta kamera je na mě, jo? Takže... Nemám TikTok. Nemáte, jo? No. Tak se mějte a děkujeme moc. Vážíme se toho. Naschle. Ale ne, půjdem se jít do práce. Já nevím, my máme práci tady. Počkej. To začíná fungovat. Začíná to fungovat. To, už máš na autobus? Jo, mám tam i zpátky. No, počkej, to neříkej tady lid. Nebo nám už nikdy ne. Ne, takhle, ty peníze budou využity opravdu na autobus. To musíme říct, protože jinak by to bylo trestné. Že? Takže budou využity opravdu na autobus a Tomáš s nima pojede. Zítra do práce, pak z práce pojede a pak třeba v pondělí ještě, nevíme, co tady ještě vysomrujeme, ale to začíná to bez mě zajímavý. Tyhle, to je video, tyhle. Tak to jo. To je video, počkej, já tady, ale zastavíme auta, ne, že chceme taky nějaký. Autobus. Dobrý je, tak tady máme to. Nemůžeme vyřvat, jdem. Au. Co? Já taky vůbec? Krepnul jsem v auto. No já taky vůbec, počkám, počkej, dáme, jdeme, stoprova dál. Počkej, autoškola, tak to ne. Tak to počkáme, až přejde, radši. Tak, dobrý, zdravíme tady autoškolu. Chceš no? Aha, tak to už to asi, ta to prokoukla, vole, asi nahned. Tak, počkej, pojď, tam jdeme stoprovat ještě. To jsou lidi, pojď. Vole, tak ty vole, vidíš to, jak to jde? Jak dlouho máme? Já nevím, jo, máme předtím asi 8 minut, ale předtím jsou asi 3 minuty, jo, nebo tak nějak, jo, takže jako to, počkej, tam je ta paní utekla, ajajaj, tak počkej, no, tam jsou sami, bez nemoci, tam jedem, to mi jasný, že nic nevím, no, nic, každopádně to máš, vlastně, chceš rychlý, vidíš, že to jde, když chceš, tak jde všechno, a nebudeme... Ledičky. Ne, nebudeme takhle. Ukončuju to, protože nebudeme somrovat na to, co už nepotřebujeme. Tak, tak bych to řekl. Vysomrovali jsme to docela dost rychle, tak a nazdar samozřejmě. Nazdar kozel. Jo, a nekůř. Nelábej. Tak. Já nevím, co se to ruší. Tak, pokračování videa, vole, protože tady to nekončí. Na autobus jsme vydělali, to jste viděli. A teďka mě napadlo, ne mě, Tomáše. Na co jdeme samorovat? Na auto. Ty vole, to jsem zároveň. A na jaký? Po Maserati nebo... Už to už máme. Na Lamborghini. Na Mercedes. Jo. Lamborghini. Ty vole. Takže my jdeme teďka vysamorovat 30 milionů. No to jsem na to zvědavej, vole, to si sedni, usedce a dívej se, jak by se volím 30, pívečko no, to kup si hodně čipsů, protože to bude dlouho, hodně dlouho trvat, ale možná člověk ho najde, myslíš, že on najde 30 milionů, vole, to je blázně, vole. Jdem se zeptat do banky. Dobrý, ale počkej, to je blbý nápad. Dobrý den, my nemáme, no. Nám chybí 30 milionů, nám chybí 30 míčů, vole. To asi, a co tam řeknou? Tak jdem tam, to je to. Skonec tam řeknou. Nás pošlou do prdě, ale voláme dají. To budou úroky. Ne, oni mi dají. Oni mi dají, vole. Nebudem to vracet, nikdy. Nás neuvidí, nikdy. Zdravím, a kam půjdeme do banky? Pozdrav, tady banko, má reklamu aspoň. Která nám půjčila 30 až možná i 60 milionů na Lambo. No, tam půjdem. No, ty vole, co problém, vy? Ty vole, kam si mohl jít? No? Tak, a seš, už jde. Kde seš? No já tam jsem, já jo, malinko jenom. Tak mě není vidět, jak ne, není. No, tak je, aha. Co to bylo? Rozbitej mobil. Rozbitej, vybitej mobil. A ožralý.